To se ti zas povedlo. Moc. Co pak se mohl vědět, že ten tvůj lak tak lepí? To máš tak? Osud nám prostě nepřeje. Já ti mám hlad. Myslíš, že já ne? Safra, kdybychom se tak mohli dostat vedle do pánského pokoje. No jo, ale na dveřích je přece knihovna. To bychom museli vyndat všechny knihy. Nesmysl. Do toho prostředního dílu tatínek věší kabáty. To je prostě skandál, že nás nechají tady tak trpět hladem. A sami si tam debužírujou. Jiro, uvidíme, co se tu dá dělat. Klárko, přineš si ještě něco? Tak mi dejte ještě trochu vína. Je opravdu znamenité. To bude stát zase hrůzu peněz. Celý pokoj dát znovu vymalovat. Ale musí být vymalován jako byl. Jak si přeješ, tatíčku? Ale tak už o tom nemluv. Jarkovi to nedaruju. Ale Jarka za to jistě nemůže. Ten to jistě nevymyslel. Tak jsem to asi vymyslel já. To byl jistě věří nápad. Kde pak? S dívkou na studie. Ve škole se každá zkazí. Ale Klárko, Věra přece musí mít nějaké vzdělání. Dobrá manželka nemusí mít žádné vzdělání. Ale milá Klárko, dnešní mládež... Dnešní mládež nestojí za nic. Hlavní věc je, aby se holka dobře vdala a nedělala muži ze žaludku mrzáka. Ty jsi také študovala, viď, Máti? Ovšem, kuchařskou školu. Klárko, není to na něm vidět? Ani bych neřekla. Vypadá nějak darebně. Aha. Ale k věci. Přijela jsem tentokrát do Prahy za dvojím účelem. Předně, abych si vylečila bolavou nohu a za druhé, abych zakročila. Zakročila? Ano. Nemohu se na to dívat, jak Jarka stále propadá. A Věrka, ta si studuje s vyznamenáním. No ale dovol... Nic nedovolím, zakročím. Klárko, co chceš dělat? Co chci dělat? Dojdu si na ty Jarkovy profesory. Ovšem, napřed se přesvědčím, jestli Jarka všecko umí. A pak na ně dojdu. A Věrka, ta se jednoduše vdá. Dá? Za koho? Ano. Už mám pro ní ženicha. Je to pan Jankovec, majitel dolů od nás. Jankovec? Ty ho neznáš, přišel k nám teprve loni, báječný člověk. Ale Klárko, snad aby Věrka přece jenom dostudovala. A pak ten pán jistě bude chtít veliké věno a to mi dát nemůžeme. To je moje starost. Neteř mám, věno pro ní mám, ženicha mám. Tak na čotále. Klárko, ty máš zlaté srdce, no tohle to ti nikdy nezapomene. No přece víš, že mám Věrku ráda, teď mi dej udělat lázeň na tu nohu. Ano, ano.